Teď jak se dostat na internet, tady je Chrome, kliknu a čekám. No, je to tam. Tady má hned připravený YouTubeko, klikne. A je to tam. Tam si může zmáčknout třeba Švejka. Třese se mi ruka, takže ten obraz je to, ale vidíš, funguje internet, jo, funguje přehrávání. Marek s těma programama umí zacházet, takže tam by neměl být nějaký problém. No a tady vidím mechanika externí, ta se může používat i nahoře u počítače. Akorát při prvním použití by bylo dobré, kdyby tam při prvním připojení šel někdo s ním, protože jakmile ji připojí k počítači, ona si sama od sebe stáhne ovladače, musí z internetu, jo? Takže si stáhne ovladače, to trvá asi 5 minut a pak už ji může normálně používat jako u toho notebooku. Když obraz pěkný, všecko, no. Jako dobrý, nemá to chybu, do banky s tím samozřejmě nemůžeš, ale protože to není podporovaný, ale přehraje ti to firmy, na internetu ti to přehraje taky všecko, vyhledáváš je tam, jako nemá to chybu. A tadyhle dole vpravo potom, já ti ukážu, až vyskočíme, teď je to zavřou tadyhle. Zmenším to, a jsem zase na YouTubeku, já to zavřu, ten program. No, takže tady z toho vyskočíme. A tady vpravo dole, tady je baterie, ta ti ukazuje ještě 46 minut, to znamená, že tam zbývá 41%, jo. Až je tam úplně jenom trošičku ta bílá čárka, až je tam nějaký 15%, tak se doporučuje dát to zase do toho. A když je to na 100%, tak je to celý bílý. On to pochopí, ale může to být v elektrice, i když to má na 100%, ale potom aspoň, když jde spát nebo něco, tak je dobrý prostě občas to nechat tu baterii vybít, jako jo, aby se furt nepřebíjela, protože se tak zničí zbytečně, jo, takže není s tím žádný problém, funguje to na internet, funguje to na přehrávání filmu, takže já bych řekla, že to je v pohodě, jo. A bylo by dobré, kdyby si sem přišel aspoň na půl hodinky, abych ti ještě ukázal. Ještě ukážu, jak se to otevírá, jo, zavírá. Tak.